Desítky milionů korun dá letos Břeclav s přispěním dotací do investic. Mezi nejvýznamnější patří dostavba přestupního terminálu u Břeclavského nádraží a s tím související kruhový objezd. Jak vidíme, tak po okružní křižovatce v Břeclavi u budoucího terminálu se již jezdí. Jak to původní termín byl až v polovině září letošního roku? Tak je to kvůli tomu, že v Břeclavi je složitá dopravní situace a vyjíždění autobusu u shopping centra bylo složitý. Ne všichni řidiči dávali přednost vlastně autobusům, proto jsme se domluvili se stavbou, že kruhový objezd vlastně urychlí a otevřeme to co nejrychleji. Hotový ale ještě není. Hotový samozřejmě ještě není, jsou tu i provizorní značení, protože nemůžeme je pustit na stavbu, takže je to provizorní i z toho důvodu, že se musí dodělat cyklostezka, chodníky a všechno to opatření kolem. Velmi diskutovaná je cyklostezka, která tudy dříve vedla, teď je rozkopaná, dostali jsme na ní tehdy dotaci. Nehrozí, že bychom tu dotaci museli vracet? No, už v té době jsme věděli, že v podstatě terminál jako takový bude budovaný, takže tato část nebyla vlastně z dotace, takže není žádný problém. Jak vypadá stavba terminálu v současné chvíli? V současné době, dneska jsem měl jednání s panem ředitelem, takže objednávají ocelové konstrukce. Jsme ze země vlastně venku, takže ty složitosti s těma inženýrskýma sítěma, které jsme nacházeli, tak jako různě a o kterých jsme nevěděli, tak jsou za náma, takže termín bude určitě splněný, nebo bude to i rychleji. Terminálu musela také ustoupit jedna z budov. Došlo tam k problému s bouráním, protože se musela zajistit statika té vedlejší budovy. No, bohužel jako dráhy nám prodali objekt, včetně demoličního výměru. Dělal to jejich drážní orgán, no a při tom, když nastoupila vlastně firma na bourání, tak se zjistilo, že vlastně je to společná štítová zeď, kterou nám prodali, takže kdybychom ji zbourali, tak spadne i jejich barák, takže se tam dělá statika za jejich finance. A co ostatní ty budovy, které nejsou v současné době využívané a celý ten předprostor, máme nějakou vizi, jak by to mohlo vypadat? Už některé záležitosti se projednávaly na městě, jsou tam zájemci o rychlé občerstvení a tyhle ty záležitosti, ale není to zatím dořešené, takže bude to v řešení pojednání s Českýma drahama. Jako celý ten předprostor, bývalá restaurace u pošty, jo, čili celý ten prostor se řeší. Co parkování? Teď si lidé mnohdy stěžují na parkování přímo před hlavním nádražím. Chcete využít právě to autobusové nádraží? Právě, že jedna z podmínek vlastně přebudování nebo budování terminálu bylo zabezpečení parkovacích ploch, čili tady zabezpečíme na současném autobusovém nádraží. Do budoucna je i představa, že autobusové nádraží bude svým způsobem jako lukrativní stavební místo a po dohodě s dráhama, protože tady je pozemků dost, bychom mohli přesunout vlastně parkování přímo k terminálu. Město na začátku roku převzalo zpět do své správy krytý bazén a letní koupaliště. V rozpočtu je na první fázi oprav 10 milionů. Máme vysoutěžené letní koupaliště, kde se budou dělat nové zádlažby, zábradlí, bude tam závlaha na trávník, tak aby si měli v podstatě kde lidé lehnout, protože v současné době je to výpalisko, když nám delší dobu neprší. Budou tam i nějaké malé vodní atrakce pro děti, budou pro lezačky, pro malé děti, pro ten střední věk a uvažujeme i s nějakým doplňkovým, bych řekl, cvičením pro seniory. Hlavní otázka, stihne se začátek sezony? Stihne se, mají to v podmínkách a jakmile bude otevřený vlastně bazén venkovní, tak při odstávce budeme rekonstruovat bazén, vlastně krytý bazén jako takový. Tam už je vysoutěženo? Tam vysoutěženo není, doděláváme projektovou dokumentaci, kdy jsme zjistili, že je i stěžejní, nejenom to ten suterén, ale i klimatizační jednotky, takže ty se dopracovávají, takže přes léto chceme vlastně celý ten suterén mít kompletně zrekonstruovaný, tak abychom do něho už nešli. V rozpočtu je na ty obě akce 10 milionů korun, samozřejmě vysoutěžení může jít cena níž, ale předpokládám, že i v dalších letech by se mělo do bazénu investovat.
Řekl bych, že letní koupaliště by mělo zůstat víceméně tak, jak je. Možná se půjde do rekonstrukce těchto bogánů a těchto drobností. Budou se tam samozřejmě doplňovat nějaké ty drobnosti, jako minigolf, který by se měl spravit, jo, a tyhle ty záležitosti. A především půjdeme vlastně etapovitě v krytém bazénu, čili zateplení, stropy, ta zimní zahrada, jak se tomu říká. Největší strach možná zastupitelů i některých Břeclavanů je o to, zda se ty bazény sami uživí. Už máte nějaká první čísla, zda opravdu je třeba větší zájem, bude to výnosné? Tyhle záležitosti nikdy výnosné nebyly, proto i pan Janík to dělal s dotací, cirka 3 miliony, 3,5 milionu korun. A ty náklady jsou vyšší z jednoho prostého důvodu. My musíme dodržovat zákoník práce, bezpečnost práce a všechny tyto záležitosti, takže přesně podle toho, jak jsou normy, tak musíme tam mít tolik lidí, kteří tam musí být. Turistickým lákadlem se stane také opravená židovská obřadní síň. Po dohodě s památkáři už nic nebrání vypsání výběrového řízení. Dobrou zprávou je oprava židovské kaple. Dostali jsme velkou částku z dotace. Kdyby ta oprava měla začít? V současné době se projednává dokumentace s památkovým ústavem. Je to na dobré cestě. Největší problém je vlastně u rekonstrukce, kde jsme získali 10 milionů korun z dotací. Zbývající část zaplatí město. Největší problém je vlastně výmalba a všechny tyhle záležitosti restaurátorské, takže tam projednáváme to, aby jsme to mohli platit, což jsou neuznatelné náklady, abychom to mohli platit v další etapě. Protože kaple musí být hotová, dá se říct, že do pololetí příštího roku. Souhlasili právě památkáři s tím, aby opravdu těch etap bylo více, aby to nebylo v té jedné fázi všechno? No, při úvodním jednání, než jsme do toho šli, měl jsem jednání s památkovým ústavem s tím, že pokud jako nám to nepovolí, což jsou technologie, kdy ta omítka musí vyschnout, jo, je to náročné na čas, historici se budou domlouvat, jestli ty nápisy jsou původní, nepůvodní, co tam bylo, nebylo, a tam jako nemáme odvahu jít do toho, abychom přišli o dotaci jenom kvůli tomuto. Navíc jsou to neuznatelné náklady, které projednáváme, že budou dokončeny do roku 16. Když k tomu dojde, mělo by se stačit třeba ještě letos, chcete soutěžit už letos? Ano, dokumentace je nachystaná, takže chystají se soutěžní podmínky. Doplňuje se to, že posudky vlastně restaurátorů mají specifické v podstatě materiály. Ty musíme vynechat, ty musíme popsat, takže projektant na tom intenzivně pracuje tak, abychom vyhlásili co nejrychleji. Břeclav jako zakládající člen Asociace měst pro cyklisty hostila cyklistickou akademii, kam přijeli i zástupci dalších měst, pro které je cyklistika velkým tématem. V Břeclavi je více jak 30% dopravy do zaměstnání cyklistů. Městu se přezdívá mnohdy Moravská Šanghaj, takže myslím, že pokud někdo má zájem řešit cyklodopravu ve městech, tak jednoznačně je to o Břeclavi a proto jsme do této asociace vstoupili. Znamená to, že pořád chcete rozšiřovat cyklostezky a podporovat právě tu cyklistiku? Ono to není pouze o rozšiřování cyklostezek, je to v podstatě o jakomsi komplexním pohledu na dopravu ve městech, na sklidnění dopravy, na zvýšení bezpečnosti, a všichni Břeclaváci ví, že v podstatě dostat se z městských částí do centra je velký problém. Zachytit cyklisty, aby zaparkovali svoje kola v centru, je taky velký problém, takže ono je to vlastně o komplexu opatření nejenom u cyklistické dopravy, ale u pěší, u automobilové dopravy, podívat se na ten problém jako na celek. Břeclav hostí cyklistickou akademii, když to tak nazveme, jak se Břeclav bude představovat? On je to v podstatě o tom, jo? Čili Břeclav zde má jakousi základní prezentaci o tom, co je Břeclav, ale hlavním úkolem cyklistické akademie je to, že myšlenky asociace se předávají nejenom Břeclavi, úředníkům a politikům, ale také projektantům, předávají se jiným městům, kteří mají zájem o tuto problematiku, aby se v podstatě filozofie té komplexní dopravy ve městech řešila komplexně a měla jakousi podporu. Asociace měst pro cyklisty vznikla loni v červenci. Její úkol je možná velice prostý. Chceme vrátit jízdní kolo tam, kam patří, ukázat na jeho fenomén a že jsme na něho možná zbytečně zapomněli v našich městech.
Vybrali jste si pro jeden ten seminář i Břeclav. Proč právě naše město? Protože Břeclav je členem asociace a především kde jinde by se tyto semináře měly realizovat, než ve městech, které opravdu chtějí tu změnu, které chtějí si dozvědět něco nového. Nevím, jestli vy to vnímáte, ale Břeclav, i když říkáte, že je cyklistická, je spoustu lidí u vás na kole, nemusíte se přesvědčovat, aby vás jezdilo ještě více, tak pro návštěvníka, včetně mě, který jsem z Olomouce, tak to tomu neodpovídá. Vaše město automobilové, všechno je podřízeno průjezdu aut, nebo aby lidé mohli jezdit autem, nikoliv na kole. Takže možná to jednoduché poselství. Nechceme, aby v Praze jezdilo 40% lidí na kole, ale chceme, aby ve městech, jako je Břeclav, Litoval, aby byly takové podmínky, které jsou důstojné lidem, kteří to kolo využívají, což v této případech není. Akciová společnost Vodovody a kanalizace Břeclav letos pokračuje ve dvou svých investicích. Po mnoha letech dostává nový plášť vodárenská věž v centru města. V podstatě ta věž byla rekonstruována někdy v 70. letech, ale je to už dožilé, takže začala opadávat vlastně ta omítka, která byla na celém objektu porušená, takže došlo k tomu, že VAK uvolnil prostředky a dělá se kompletní rekonstrukce pláště asi za 3,5 milionu korun. Lidé se často ptají, jestli ta věž je vlastně pořád ještě funkční. Ta věž je naprosto funkční, můžu upozornit, a je z ní nádherný výhled. Tam, když se podíváte nahoru, tak bylo to asi koncipováno jako vyhlídková věž. Vím, že byla několikrát otevřená. Plánujete třeba do budoucnosti, že by mohla být častěji zpřístupněná? Já vím, že jsou i bezpečnostní důvody, proč tomu tak není. Není to ani tak kvůli bezpečnosti, tam jako ten objekt po stránce vodárenské je zabezpečený, ale jsou tam úzké schody točité vlastně do toho prostoru vyhlídky, takže někteří by tam mohli mít jako problémy s fobií nebo něčím takovým. A je to spíš kvůli bezpečnosti požární a to je to. Kvůli vedení potrubí do vodárny v Kančí Oboře je v současné době omezená doprava na křižovatce u Byly. Tak tohle to je součástí opravdu větší investiční akce, je to cirka za 400 milionů korun, je to úpravna Kančí Obory za provozu a samozřejmě napojení na dva vodojemy nad Charvatskou a celkově vlastně napojení Břeclavy. Nebude problém zasahování právě tady do té křižovatky? Já myslím, že nebude, půjdeme asi do polovičky té křižovatky, ale je to projednáno v podstatě se všema dopravákama a tak dále, takže jsou tam opatření tak, abychom to rychle vlastně provedli a nenarušovali moc dopravu. Kdy má být celá ta investice hotová? Ta má být hotová do konce pololetí roku 2015. Hodně se spekulovalo, zda ta investice navýší třeba cenu vody ve městě. Neměla by nějak dramaticky navyšovat, protože je tam velká část dotace, ta se neodpisuje, takže ta nemůže jít ani jako do vodného, jako takového. A proč se vůbec začalo s tou akcí? Opravdu ty trubky, když to řeknu laicky, byly už v tak špatném stavu? Nejenom ty trubky, ale hlavně vlastně technologie a všechno to zařízení Kančí Obory bylo ze 70. let, takže je to, dosloužilo to. A pro vaši informaci připravujeme za dalších 320 milionů úpravnu vody za Ječí. Takže jsou to poslední evropské peníze, na které si šáháme. Jak to vypadalo ve škole v 30. a poté v 50. letech minulého století, se mohou přijít podívat lidé do Břeclavského muzea, které se nachází pod vodárnou. Vyzkouší si mnoho pomůcek, podívají se na mapy, zajímavé obrazy. To vše do 27. dubna. Výstava se jmenuje Máma mele maso, aneb kdysi před tabulí a vznikla ve spolupráci s muzeem Komenského v Přerově a představuje školství za dob 30. let 20. století a paralelně k tomu z dob 50. let. A my tady právě vidíme ta zajímavá hesla, která si moje generace prostě nepamatuje. Takže je to o tom, že jste právě té mladší generaci chtěli připomenout, protože starší určitě možná zavzpomíná.
Určitě pro mladší generaci je ta výstava právě poučná v tom, jak to dříve bylo, a ta starší generace si naopak může přijít zavzpomínat. Nejlépe by bylo, kdyby přišly obě generace a právě ti starší se s těmi mladšími podělili o své zážitky z tehdejšího školství. A jak moc se liší to školství ve 30. a pak v těch 50. letech? Tak proměnou prošly nejenom kompletní třídy, co se týká nábytku, vybavení, ale samozřejmě prošla i ta ideologická náplň toho vyučování, takže v 50. letech se objevují oslavná hesla na Sovětský svaz, popřípadě na velikány tehdejší doby. Naopak můžeme vidět posun třeba ve školním nábytku, jsou zde jiné lavice, je zde jiná tabule, popřípadě i jiné nástěnné obrazy. Těch se změny dotkly nejvíce, protože samozřejmě mezi těmi 30. a 50. lety došlo k velké selekci toho, co vlastně může být vystavováno a ukazováno žákům. Muzeum je známé tím, že je tady spousta výstav interaktivních, takže můžu já si sednout do lavice, vzít si do ruky křídu, něco si tady napsat, podívat se zblízka na mapu, dotknout se jí? Tak samozřejmě, my si na tom zakládáme, jsme rádi, když to tak je, že si ten návštěvník vlastně sám vyzkouší, jak to v takovém školství bylo, takže budou připraveny dobové předpisy napsaní s plnícími pery, po případě s namáčecími pery, budou nachystané dobové texty ke čtení, návštěvník si může posadit, může zarelaxovat a zazpomínat. A co třeba máte pro školy připravené, když sem přijde ten učitel vlastně z nového tisíciletí? Tak samozřejmě žáci zase interaktivním způsobem si přiblíží tu dobu, už jenom tím, že si sednou do těch lavic sami, ale zase můžou si vyzkoušet nějaké čtení dobových textů, máme i tělesné tresty ještě připraveny pro ně, popřípadě budou ukázky z přírodovědného kabinetu nebo dobové učební pomůcky. Tiše, tiše! Takže dámy, nejprve ho trochu podusíme. Pořádně! Uzeninou navnadíme. Ale ne žáby, abyste se prozradili. Už ne, už ne! Pro školu musíte žít, pro školu musíte dýchat, pro školu, no a tak podobně. Posaďte se. Milujme se, nedejme se, spíchou vlast, ať na nás zří. Nevaďme se, v zlobě, v plese, jesme, co se uvaří. Po několika letech opět sedíme ve školní lavici a v muzeu hračky vystřídala škola. Proč? Poprvé se v těchto prostorách ve školních lavicích sedělo v roce 2011, kdy jsme návštěvnické obci představili bohatou historii školství za CK, tedy Rakouska-Uherska až do roku 1918. A v letošním roce, že prostory nám umožňují, tak jsme přistoupili hnedka ke dvěma kratším historickým etapám, a to ke 30. letům a 50. letům 20. století. No a protože si myslím, že i tato výstava, no tajně doufám, že tato výstava bude opět úspěšná, tak do budoucna chceme pokračovat v projektu, představit historii českého školství v našich zemích, a to by byla léta 70. 20. století. Ale nejen hudbou je člověk živ, ale i chlebem. A chleba bude! Bude i másla, smetana, Dvořák. Jistě, jistě. Ale kam se poděla hudba? Dobrý den, děti. Dobrý den, soudružko, učitelko. Posaďte se. Jako táta Jan Blažej, náš táta nosí monterky, je na nich olej a prach. On je panečku z úderky a dělá na třech mašinách. Já bych také úderný do továrny s ním půjdu, jako on dělal na strojích, ale i na třech budu. No kluci, až půjdu. Slavnostně slibuji před svými druhy, že se budu učit pracovat a jednat tak, že se budu učit pracovat a jednat tak, abych se stal dobrým občanem. Abych se stal dobrým občanem. Své milované vlasti. Své milované vlasti. Tak slibuji. Tak slibuji. Pioníři, pioníři, malované děti, nasedají
Břeclavský klubík připravil pro děti z mateřských škol další zajímavou akci, tentokrát o správném čištění zubů. Dentální hygiena je dneska zanedbávané téma, hlavně u dětí, není na to čas a častokrát odchází do mateřské školky anebo do té školy s nevyčištěnými zoubky, a tak jsme se zaměřili tentokrát na tohle téma. Oslovili jsme dentální hygienistku slečnu Studnickou, která nám vyšla vstříc a připravila si pro děti zajímavou přednášku o dentální hygieně propojenou s pohádkou. Ale aby ten program nebyl nezajímavý, tak začíná divadelním představením na téma čištění zubů, které nám připravilo divadelko Radost Břeclav. Křičela a dupala a vůbec se mít nechtěla. Au, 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 co mi to děláte? To je mýdlo a to štípe. Au, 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 ten hřebínek já nechci, taháte mi za vlásky. Au, ta pasta štípe a štípe a pálí. Oh, a v kartáček mě škrábe. Ale... Vy v tom programu určitě budete pokračovat nejenom pro ty mateřské školy, ale i pro veřejnost. Kde se třeba lidé dozví nějaké konkrétní termíny? Termíny budou určitě v kulturním kalendáři města Břeclav, protože s nimi spolupracujeme. Potom na vývěskách města Břeclav a na našich webových stránkách určitě také. První akci pro veřejnost už pořádáme 5. března. Ještě jsou nějaká volná místa na domě školství. Tam je to určeno hlavně pro děti a rodiče hodně malých dětí do těch 3 let, kde budou instruováni hygienistkou i rodiče, jak správně začít čistit zoubky. Jaký byl zájem ze strany právě školek o tuto akci? Velice se o to zajímali, protože často s tím bojují a tohle by mělo zpestřit vlastně ten program, který běžně v školkách běží na hygienické návyky. Dětem se pohádky zaměřené právě na zoubky líbily. Neméně zábavná a hravá pak byla i přednáška dentální hygienistky. Co všechno se od vás děti dozví? Tak dozví se vlastně, jak vypadá takový správný zoubek, jak by se o něj měli starat. Čistění si bohužel neukážeme, protože nás je tady hrozně moc. Potom si vlastně řekneme, co tam všechno hrozí, jak zabránit vzniku zubního kazu, kolik tam těch zoubků máme, co bychom všechno měli a neměli jíst. Jak jsme se dozvěděli, tak ta zubní hygiena u dětí bývá problém, vnímáte to taky tak? Bývá, my většinou chodíme právě po školkách nebo po menších skupinkách, třeba na 4-5 návštěv, kde si všechno vlastně zopakujeme, učíme je to postupně, že takhle většinou, jak je to všechno naraz, tak si spoustu věcí nezapamatují. Tak si jdeme ukázat ještě jednou, takže kartáček správný má mít dlouhé tělíčko, malou hlavičku a na té hlavice má vlásky, které jsou rovné, husté a jemné, jo? A co vidíte jako největší problém? Jako největší problém při tom čištění celkově. Některé děti k tomu mají odpor nebo nesnáší ty kartáčky, nebo zase hodně drhnou, snaží se všechno jakoby hodně rychle zvládnout, takže je dobré k tomu různě zpívat, říkat si nějaké říkanky a naučit je nějaký už vlastně odmala návyk k tomu čištění zubů. Pokud máte zájem o přednášku, informace najdete i na webu klubíku. Vůbec poprvé uspořádali členové projektu Sportujeme společně pro Břeclav ples sportovců. Navíc se v tento den v kulturním domě Delta vyhlašovali nejlepší sportovci Břeclavy za rok 2013. Mezi žáky si vítězství odnesl atlet Ondřej Vodák, druhá skončila plavkyně Denisa Piškulová a třetí gymnastka Tereza Zemánková. Kategorii juniorů ovládli veslaři Jakub Starnovský a Lukáš Halešic, druhý byl lezec Pavel Krutil a třetí veslařka Marie Hlavinková. Mezi dospělými patří prvenství atletce Martině Šestákové, která za sebou nechala atleta Radka Jušku a fotbalistu Lukáše Prokopa. Vyhlašovaly se i nejlepší kolektivy. Mezi žáky zvítězily gymnastky před tenisty Bors klubu a hokejisty Lvů Břeclav. V juniorech dominovali fotbalisté MSK, druzí skončili veslaři, třetí stolní tenisté. Nejlepším kolektivem dospělých se staly stolní tenistky MSK ČP Břeclav Gumotex, stříbro patří volejbalistkám TJ Lokomotivy a bronz atletům mužstva TJ Lokomotiva Břeclav. Sokol Charvátská Nová Ves, taneční oddíl Country Rebels, zve 15. března od 7:30 na 6. Country Bál.
koná se v tamní Sokolovně. Divadelní neděle budou v březnu pro děti i dospělé. 16. března se děti mohou těšit na jarní pohádku. 29. března pak dospělé pobaví komedie Tlusté prase, vše v kině Koruna. Rozpis veřejného bruslení a plavání najdete na www.tereza-breclav.cz.